Ahoj, já jsem Krtek, dnes je čtvrtek a v čem se budu hrabat tentokrát? V tomhle. Ruská digihra Elektronika IM22. Tuto hru mám od dětství, takže asi 150 let. Je taková už trochu zašlá. Jmenuje se Veselí fotbalisti. Tady už začíná hnít a asi ho postříkám vedečkem. A proč ho chci spravovat? No. Podíváme se na servisní sadu a hned vám to bude jasný. Tady máme baterky. A tohle jsou elektrovodivý gumičky. Pro display. Protože hra odmítá zobrazovat korektně to, co má zobrazovat. Nebo display. Jednak protože je stará a taky protože jsem ji furt rozdělával, když jsem byl děcko a puberťák. Tak ono, když to rozebíráte pořád, tak to přestane vodit a display nechce nic ukazovat. Vidíte, že je z roku 92. Samozřejmě chybí kryt baterek, vidíte, že stylový na sběratela kazeťáku, stylový kryt baterek. A už jsem tam měl i to nějaký tenčí baterky. Tady byla plomba plastelinová. Dáme se do rozbírání. Hra je z roku 92, ale vynalezli ji v Sovětském svazu už. Nebo vynalezlo ji Nintendo, ale v Sovětském svazu ji vyráběli už v 89. nebo tak nějak. Mimochodem Nintendo tuhle hru zase začalo vyrábět. Je taková zmodernizovaná už s barevným displejem, s akumulátorem, s USBčkem. Ale je to hezký vodník, že zase tady tuhle samou hru začali vyrábět. Mohli by za 10 let vyrábět i v Rusku tady tu hru zase s barevným displejem. Se všema těma hrama, co tam bývaly. Tak. Zde vidíme ode mě rozřípanou desku. Jo, už jsem tam i vyměňoval kondenzátor. Tam byl nějaký původně ten tantalový kondenzátor. Jsem tam dal jakýsi hnusný Jagel. Z roku 2006. Mám docela strach, jestli to ještě bude fungovat, protože jestli jsem při tom čištění toho displeje nebo čistil i ty plošky vodivý, co tam jsou na tom displeji. Ježiš. To dopadlo. Já jsem to kdysi i pocínoval, aby to bylo takový vystouplý. To budu muset nějak zase srovnat. Co to je tady? Jo, to jsou ty vývody těch součástek. Jako trošku to pomohlo, když je to takový vystouplý, se to víc zamáčklo do té gumy, ale nebylo to stejně úplně perfektní. Mohl jsem to... A proč jsem tu hru nevyzkoušel napřed? Protože jsou dement. Tady se mají kdysi odstřihnul ten piezoměnič, protože jsem si to chtěl vzít do vlaku a nechtěl jsem rušit spolu cestující.
jsem to vyřešil takhle, nemá to žádný ovládání hlasitosti, tak co jsem měl dělat? Gumičky by měly být v pořádku. S těma problém nikdy nebyl. Tady tyhle myslím. Vydáme. Doufám, že tam budou pasovat, jo. Jsem je koupil někde na Aukru, jsem to tam náhodou uviděl, tak jsem to hned kupoval, protože tady ty elektrovodivé gumičky vůbec nejdou sehnat. Aspoň ne u nás. Někde v Nikaragui možná jo, ale tam to asi nekoupím. Já nemám ani účet v bance nebo něco, tak musím nakupovat jenom tady u nás. Já to chci poškrabat ten displej. Ani se mi to nechce. A tak já to rozdělám. Se tam zase přilepilo. A můžeme si pro zajímavost gumičky proměřit. Napřed změříme tu novou. Tak, když to dám přesně proti sobě. Tak to má kolem 300 ohmů, no, záleží jak na to zatlačím. Čím víc na to tlačím, tím to má menší odpor. Dejme tomu 300 ohmů. Tak ta stará. A stará gumička ani neštěkne. Tak to má podle toho vypadat. Dáme tam kilo ohmy. Pořád nic. Ty vole. Co jsem s tím udělal? Starý gumky jsou úplně hluchý. To se divím. A už. Takže stará má 5 kilo ohmů a toto mám hodně zmáčknutý. Co to udělá, když to poslintám? Nepomohlo to. Ani poslintaný to nevodí líp než předtím. Nový gumičky mají jemnější strukturu, že to vypadá jak obyčejná guma. Snad mají i větší trvanlivost. Tyjo, já jsem ten displej natřel elektrovodivým lakem. A zůstal na té gumě přilepený. Všechno zkazím. Oškrabovat dostama nebudu. Buď to půjde, nebo to nepůjde. Člověk je ze zoufalství schopný udělat cokoliv. Tak to se nemůžete divit. Kde ta druhá? Na druhé není přilepený elektrovodivý lak.
Tak to tam asi zůstalo. Dobrý. A jdem to skládat. Ne, napřed tam zkusím odpájovačkou odsát ten cín. Je to vidět, jak je to tam na kopec. Já dokážu zkazit i věc, která je tak jednoduchá, že nejde zkazit. Jo, myslím, že to půjde. Aspoň to bude hezký, čerstvě pocínovaný. Už se mi zacpala odpájovačka. Ach jo, ještě abych čistil tohle. Kdo se má čistit odpájovačkou? Je to plný cínu. Nebo není? Jo, je to zacpaný. Kde jsem přestal? Jsem tam dal moc tlustej filtr, vůbec to nesaje. To jsou problémy, se mi musí dostarat filtr zrovna, když natáčím. Tak. Očistím to a bude oprava hotová. Kdyby vás zajímalo, co to je, tak je to IPA. To je to, jak to pije klimbík. Tak a i plošky pro tlačítka hezky, ať je to celý čistý. Dobrý, ne? Nemusí to být dokonalý. Co bych tam ještě potentoval? Ještě to vygumuju. To byla moje první gigi. To byla moje první gigi hra, proto jsem si ho nezničil úplně. Abych ji měl na památku. Tak zašroubovat, že tam budou stržený závity určitě. A tady mám na křivo gumu. Tak. A docela to tam sedí na to, že jsou ty gumičky vyšší než ty originální. Oni ty originální jsou taky splácnutý už po těch 30 letech.
Vyzkoušíme. Jsou to baterky od Větnamců, tak doufám, že budou dobrý. Elektra jsou zavřený, tak nemám jinou možnost. Dokonce jsem koupil dobrou velikost. Jo, ono to funguje. Aha. Jako kontrast nic moc, ale jdu vidět všechny segmenty. Tak to mám radost. Opičák. To je hrozný osvětlení tady. Ty. Ale mě tam jdu vidět já. Ty. No, složím to a zahraju si to. To nemá smysl. Paráda, jo. Zajistíme červenou plastelínou. Ať se to hezky hraje. To je moc. Tak. A je to. Tak, nastavíme hodiny. Kolik je hodin? 22:29. Co je to DP? To je asi dopoledne. Takže musíme dát odpoledne. Popoledne. 10. 29. Platítka fungují. V pohodě. A už to jede. Opičák je v pohotovostním režimu. Tyjo, zpátky do roku 92. A může se vyzkoušet. Dáme si hrubé, tu jsem vždycky hrával, nevím proč, asi je rychlejší nebo to. Tady to tlačítko moc ne to.
Tak jste viděli let's playové video Veselí fotbalistí. To je pro dnešek vše. Sayonara.